Zdravím všechny fanoušky Metin 2 TV, já jsem Mechanik 1 a dnes vám předvedu v tomto manuálu jak na bufíka. Je to úplně primitivní jako, ale já ho vůbec jako nepoužívám, nemám nutkání ho používat, není mi k ničemu, já ho mám jenom tedy kvůli vám. Takže základní věc, co potřebujete, je nějaké vybavení. Já tu mám vějíř plus 9. Pardon. Vějíř plus 9. Dále potřebujete zvyšovat tuším inteligenci, abyste mohli mít lepší buffy a mohli jste se buffovat a byli jste silní. A pak dále je potřeba mít hodně MBček, když jako buffujete. Pak o něco silnější výzbroj, než normálně jako. No a dále to už je všechno, protože víc nic nepotřebujete. Potřebujete prostě zvětšovat inteligenci a silnější zbraně. Toť vše, co k tomu potřebujete. Já myslím, že to je všecko pro dnešek, je to taky kratičký, jenom taká informace a mějte se a čau čau čau. Rozlucené.